No. Čo sa to dialo? Check. Cool, takže tým pádom sa pôjde rovno potom nakupovať, lebo myslím, že teraz štartujeme... Sa 0 euro my. 0 euro máme? Ne. 100 tisíc, ty sa musíš pridať na farmu. Jaj, jasno. Máme 100 litrov, ale... Myslím, že... Počkaj, kde sú pozemky? Myslím, že vlastníme viac pozemkov a na jednom je tráva, takže budeme rovno všetko pchať ovce a tento bordel, áno. A Precision Farming? Je to strojné. A Precision Farming je zapnutý, no ho zapol. No s Bohom. A vlastníme vlastne 4 polia vlastníme, hoši. A řeknite mi dohaj, o čem je Precision Farming? Prídeš na to postupne. No, to si vysvetlil. Aj tak zatiaľ musíme sklízať iba, takže ešte... Karlo, co to máš na sobě, počkej. Ešte to... Aj Rodman, čo to má? No dobre, teda, takže cool, kde kto... Power Rangers. Ja idem pozrieť, čo máme. Ja si beriem rovno Johna Deera, to chcem. Ale prosím te, kúp mi... ti řeknu, jak se to jmenuje, je to v malých traktorech. Karlo, zač je kosmonaut nějaký. To je test. To je... No dobré, technika na trávu tu je, tak můžeme jít začet s trávou asi, ne? No, když je tu technika na trávu, tak je tráva, no a někdo kombajn a... Já co, prosím tě, nebo někdo kupte mi... Říkám, Iron Man umí lítat, tak to... A jen počkaj! Tak... Moment, to. Došlo palivo. Vymluvím. Terče, granolky na zá... Je, tu je techniky dosť, takže na ten štart to je easy, vieš. To niekto tu mal drhu, nebo si môžu zísť? Berk, dober je prvý, ten prvý melie. Do holdra mi proste kúšte niekto. A kde je technika... Nechceme John Deera. Kde je technika na travu, Ferry? Tuto, ďalej troška. Hej. Tu. Je tu zašrok fangen. Kúp mu to! No dobre, čo zoberiem? Ja zoberiem riadkovač? Asi riadkovač, no. Budeme to baliť asi do balíkov a potom rovno ovcia. Fangen, čo chceš? Nakúpiť ovce a tak. Tak k tomu... Lúh, kultivátor alebo si sají psiačku. Alebo technicky asi... Ferry je to zberací voz. Ale aj tak to treba riadkovať. Kultivátor je k čemu? Kultivátor je... Dostaneš pluh a ideš pluhovať. No, dobrý pluh, no pluh. Boha je, všetky traktory obsadené. Tak treba prenajať niečo potom. Ale tak si dám tu Valtru a když by mi niekto kúpil toho Mercedesa, tak... Ideme trácať. Tiede Mercedes, ktorý... Ale prenajom, jo? Všetko. Ten Unimog? Unimog, no. Ako nastaviť? Bez tu... Kúpiš sám jednoducho. No nech si to nakonfiguruje sám, lebo bacha, berieme to na leasingy, potom to nemôžete konfigurovať, kým to neodkúpime. Tak my pronajme, nebo puď mi právo a ja si pronajmu toho klasu mojeho. Ooo, každý chce svojí... Ty máš právo, Dave! Jo, ale to nevidel, ešte som práva neměl. Kto išiel? Aha, kombajník je nie, tak aj kombajnovač. Kombajn je v tej prvej garáži. Myslím, že je iba jeden. A je. Len zober si... No, ale má oba na stavce, takže pohodička. Má. Ako otvorím tú garáž? Tlačítkom, nikom. Plavím. Ideme chvilku na farmu. To je vůl. To je vůl kaviarový toasty. Aký má ten pluk šírku? Majky, keď sa bude hrať, jasné. Pol metra. Marty, nazdár. A zdravím dobre, všetky. Kaliči si oddali pre... Úspej som nechal. To je môj mod výberu. Vy si vrátite... Či dám pripojiť na tú hlášku, alebo nie? Iba okej, nič iné. Hej, ja to viem. Ja to je, či mám na to čakať. Na tú hlášku. Dobre, Ale bez hlášku som nás celý, myslím. Furt to jede rýchle, jak motorobot.
Co je motorobot? Ale nic neřeš. To je, že existuje. Pater, zrovna tobě jsem to ukazoval. No. Štětě vyhrál. Věří, já mám jenom vole, a budou rovno ovce, všechno. Fagin, můžeš si dát pauze číslo 4. Prvý, pouknu se, kdo to je. Noel Žvali, kombajn. Mhm. Na čtyrku? Ok. Čtvrku. Je tam nějaká zákazka. Tak zober. Myslím, že máme tolko roboty, lebo tu máme 4 polia rovno. Máme jeden kombajn, tak ještě tak jedno. No technicky. Aj nás 3,5 stá. Ale neviem, čo všetko máme nasadené, vidíš, to by som mal pozrieť. Začiatčnicu. No, o tú zákazku mi ide, že ja to nechám robiť Roboša, veď? Aha. Počkaj, tak to nastane tohto zmrda z kursplayu, nechcem zase kýne ničom. Toto 15-ka je naša, to okay. Je... Kukuricu no. Tam máme, Noel. A jedno... Ten harvesting za 21 000 vyzerá, dobre? Ktorý tento? Alebo ne, to je pšenica, to je pšenica. Tak kličné veci, ja hodím na tohoto a poviem sa najesť. To je pšenica a sojové boby máme, ty vole. Je to tam. Ok, tak môžem zbierať, to pojdeš. Ferry, pôjdeš na toho na našu, lebo sa poviem najesť. Či pôjdeš na našu s kombajnom? No, tam klidne rujdu. Tak, co pro ty? Ešte nejsem, ale budu. Tam si stahovať ty. Je nás to jak hadov, každý má čo robiť. Akorát ty sojové boby sa nemôžeš zrobiť teraz, lebo síce nastavec máme, ale máme iba jeden kombajn. A ešte není vyrastlo. To je v tom klase. Ja. Taký tak, ja tam môžem byť toho pracovníka, ako si chcel. Pohodne, to ten, čo tu je normálny, tak ten to dá. A potom tu bude treba vlečku, vieš, aby sa to vykacalo. Z toho bude dosť. Už sa bojím. Se bojím. No a to čo, kto bude zbierať Noelovi pšenicu, tak rovno do kurníka a kupovať sliepky. To môžem ísť okolo proste. Ja neviem, hovorí, že chcel robuje harvestovač. Je mi do jedno, co budu dělat. Lebo ja idem snájsť, takže zatím. Ja sa pojdem najesť, tak za autku asi, no. A ja za autku idem do prdele. No, tak to máme akurát. Tak sa pro ty nie zapomne. Co? Adios, nolitos. Čau. Či ako sa to ide robiť? A co? Ne, ta štvorka. Či sa ide skvíze do čas? Ja neviem, ja sa teprve loguju. Ja neviem, počkaj, štvorka? Hej. Štvorka, to sa ide skvíze, no ale tam postavil kombajn, no. Že ak nemáš čo robiť a nikto tam nejde, ups, nie do toho a go. Jedu na stýrku. Ešte vidíš? Chceš to vědět? Práva mám. Jde se vlastně. Carlos, ty chceš čo robit teda s tím Mercedesem? Cokoliv. Cokoliv. Tak ono to má přední, zadní ten. Utáhne to normálně vlečku. No. A... To je... Jak se mám robit tu slamu, či ne? Či ne? Slavu asi rob. Rob. Radšej, no. Tak to dopu ten traktor má jeden válec. Zbíráče, budu zbírat slámy. Takže, co mám dělat, do čeho mám skočit? Tak to vyšlo, Gargamel, no. To je de facto traktor, akorát, že to má víc těch. No. Neviem, čo je voľné ešte. Pozri, je voľný nejaký traktor, keď netreba zubrať. Niečo je, no to je nejaký červený s tým. Tak a neviem, či Ferry ide riadkovať, alebo jak. To je John. Ježišmária. Skosta trafika. O, hej, pôjdem riadkovať, len túto nastavím zamestnanca. No, riadkovať, tak potom treba to aj zberať. Hneď. Keď tam môže niekto to slamo aj spírať potom? Nevidím nikde ten. Keď není voľný traktor, treba zobrať nejaký ešte.
Je tu zelený nějakej. Nějakej John Deere. Akorát, že tady se něco vyvádí, Karlo, seš tam úplně mimo. Cože? No nic, no, evidentně se ti to podařilo. Ty vole. Nevím jak, ale... To nebyla náhoda, to je Umhotep. Co se kosí? Já kosím trávu. A Karlo se. Kosíš trávu? Nevidím valníka na to vůbec. A kdo kosí teda to pšenice, nebo co to je? Patres asi šel. Na štěrce? Aha. Tady není to žádný valník na to. Na sběr. No a není sběrací voz vzadu? Úplně vzadu, tam jsem ho viděl, ale nevím, či už ho někdo nevzal. No asi jo. No my nějaký vozí? Je štyrka, to je dole. Že bych ten traktůrek naložil. No vlečky ale... zobralo by dve Carlos teraz. Aha, tak, já jedu tak pro toho, já jedu. Ale vozík tam možno, já nevím, treba popozerať na farme, lebo... To je tejto. To je ten normální štart a tu je kopec techniky na tom. Pochopíš, až uvidíš. To je použití mrvy, tak to ne. Tak tady to nepřejedu. Tak daleko ještě? Ne nějaký, no. Kurde, ty štyrce no. Dojedu, no. Hore je prechod, jak jsi přicházel. Dobrý. Patře, jsem, že budeš potřebovat, řekni. Mhm. Jo, to je ještě tady 5 cm pohoda. Len já pojedem pozrieť, kde jsou slepice a to, a budeme to sypat rovno tam. Tak to vidím já. Tady na té farmě nejsou slepice, nebo? Mali by, ne? Či? Já mám pocit, že jsme to tady na tu mapu dokupovali, ne? Ne, slepice tady jsou, nejsou tady ovce. Ovce, Sávr bude zklamaný. Ty budeš zklamaný. Ty se nebudeš mít s kým mazlit. S tebou. Ne. Nebudu to dělat. Exit life, vole. to co za napíchovačka? Mydlí barany. Ne, nejde. Čemu je ten John Deere, vole? To nic neumí. Upřímý traktor to funkce. No je to traktor, ale nic jej není na to. Nic to nevezme, nic to neumí. Boha. Doufám, že byl drahý. A jeho zaparkuju a jdu do řiti. No. Takže co je potřeba? No, já jsem tam viděl úplně vzadu. Na, nechod tam. To nekos. Já jsem tam viděl nakladací voz. Ten bude třeba určitě, ale nevím koliko. Já jdem potom pozrieť, já to tu dokosím, nech to Ferry poriadkuje. Tu trávu chcete do balíku, nebo no mají na nakladací vůz? Asi by som to dával do vozelu, to je zbytočné balit, ne? Či? Čak to ideme dávať komu? Sliepkám či komu? To chceš tak, dávať? No počkaj, ale ne, teda, takže keď nemáme ovce, tak tráva nám je na ovno, ne? Tak to potom musíme baliť. Mhm. Na siláž. A svodíš ma zásoby trávy. Na budúce. Tak. Ale tak ako keď krávy, tak potom to poďme robiť na siláž rovno. A nebo prodej ten, ježiš, tu silážní rámu, co tady nefunguje, a kup místo toho ovce, ne? Jak by to tam vlezlo, a která nefunguje? Ta velká, myslím. Nejde ti z toho rozbalit. Sláhám to. Jsou tady dva kraviny, tak jeden by se mohl prodat, ne? No, a to tam větě nejako napasovat normálně. A to finančně vyjde, ale zase. Nevíde. Tak z té trávy teda balíky mám dělat? Mám 70%. No, já bych z té trávy robil balíky, když teda pojedeme do krávu najskôr. OK, jdu mat. Kto má vlečku? Já? Z toho vylezem, já to jdem obdřejit. Už mám 80%, za chvíli 90. Tu na takže teda... Takže kdyby nedojedeš, tak já jdu v tobě. No tak kým pěděš ku mně, to buď mají kluví. Tu jsou teda kravy. Já už jsem tady na poli. Jo?
To je asi těž kravín. Hello. Hello. Tu se nedá výst. A, tak to. Cool. Balíky krásky chlév. Mhm. Soprasce. No ale počkej, kde jsou ty to? Kaj jsou slepky? Slepky tu nejsou. Musíš koupit. Mhm. No. Ale jsou tu teda dva kravíny, ten jeden zadný, jak hovoríte, kdyby se dal preč. Horník. Šopa. Aha, tady je. Já si myslel, že to je všetko. No a slepí to zase někde vepředu. Jo? Tam byly kanceláře, no? Ne, tam je, tam jsou koně. Tam jsou koně vpredu. Počkej, ti ukážu kde. Tak pojď. Tu vidím koničky, koničky. To jsou koničky. Jsem skoro sem. Ty jsi někde byl? No, jedu orat. Byl jsem si pro traktor. Pro toho malýho zadora. Ne? Ale mám za sebou asi 20 aut. Ne. Ty jdeš na skateboardu, ne? Kamu, myslím si, že i na skateboardu se dá jet rychleji. No veď, jak to máš, koloběžku? Fangem Brembo, oh my god. Ježišmarja, blokuješ dopravu Fangem. To je vůl. Tak s tím chceš žrat pole, ano? Yes. Ten traktor je vůl. Chci já pozri, koliko aut je za ním. Už se na to podívat. Dobrá kolona. Jaškovi oči. Ty vole, já byť v některém z těch aut, tak ti prejdem po chrbte. To rovno prejdeš to je to. Co je za problém? A tak ty slepice tu nejsou, Karlo, že tu tenka přidával. Cože? Že ty slepice tu nejsou, ty se tenka přidával. Jo, no. Ty byli z modu. Nejsmutnější je, že opravdu to... Pěšky jdeš rychlejš. Jakově, já ti dám takého vyhodit kombajnéra. Tak já jsem říkal, že to je jednoválec. Druhý kombajn asi není však. Tak prodat kravy na koupit slepice místo toho. A já jsem to přejel. No a čekaj, bychom hráli s tím, co tu je. A když chceme slepice, třeba dokoupit farmu. Musíme si na ně zarobit. Prasata. Prasata jsou tu. Já vím. A můžem se je koupit. No a může se dokoupit ta farma potom, čo tam je slepičinec a ty ovce. Ta byla za pol mega, ale treba na ní naskôr zarobit. Oľa? Aby jsme tu teda nemenili nič. Čo vy na to? Může byť. Aby to nevyzeralo prostě, jak to vyzerať má. Dobre, a pre kravy potrebuješ čo? Všetko? Všetko. Nemůžu slámu, vodu. To je energické krmivo, teda, seno. No aby jsme to teda to. Aby jsme to teda vyšli s tým. Myslím, že počkej, trávu jsem dal všade, ne? Taká dobrá robota by to bola, keby furt dať, čo nebolo treba robiť. Takže trávu nám netreba vůbec prekraviť, či? Treba. Alebo to robíme rovno na siláž. No, proč by si krávám nedal trávu? Já nevím. Co budu pásť, trávu? Já nevím, co všechno potřebují kravy, já jsem se tu zvěrat tam moc nevěnoval v té 22. Já jsem neviděl v tom kravíně růst trávu, kde se mají pást. Tak hlavně je to energické krmivo, že jim dá jakoby 100% produkci. To
To je čo za halu? Toto by ma zaujímalo, ty vole, to je toho veľa. Mhm. Veľa halu. Čo to je? Ale zase ten traktúrek je úsporný, levnej a malej. A skladnej. Pomalý. To je ta druhá stránka, ze které se na to můžeš dívat, ale já jsem optimista, takže ti řeknu, že to nevadí. Já bych ho poslal na to pole, kde měl gaco bavlnu. A máš od něho pokoj na celý den. Jo, den, jo. Já myslím, že dřív skončí i tenhle Discord. Minimálně. Takhle, je co zorat? Jo. Jo. Které pole? Asi to malo teda... Ty vole, Ferino! Já jsem si prepůl, co děláš? Tak. Čumkám, co uvážu, zajíždíš do lidi. V pohodě. Ty jste byli... ten nakladací voz už asi někdo zobral, ne? Asi je iba jeden, čo? Ne, je tu stále. Zavíráš. No ale tak potom ideme to balit na balíky? Alebo tak? Alebo pol na pol? Dává na balíky, teda na tie gulaté. A tým pádem to stačí iba teraz obmotať. Čo je hlub. No a necháváme to pol na pol, že bude treba pre tie kravy nejakú tú trávu? Myslím si, že keby si kúpil ten starý, ten napapí ten úplne začne z prvý, tak tam im treba sa místo. Neviem. Pretože... Nepočkaj, to je u vody to je. Že ju nedoplníš tých, no, tých väčších halách. Čiže to odnocky lebo... Lebo potom nejakú travu môžem pozbierať do voza. Počkaj, to je tá vlečka, ja tu mám tie dve ikony, to vie robiť siláš tá vlečka? Alebo čo to znamená? Že tam dávaš nejaké to aditívum, nie? Aha, toto není balikovač, to je ten miešač. Ne, tam... Krvnej mesi. Máš tam práva. Dňáky. Do psí dírek, kto tady postavil ten... Kalo. No lebo, No otázka si nevieš, že či berieme nejakú to... Či berieme nejakú... tú... krávu, alebo len siláš. Ja kúpim asi jednu krávu a podľa toho uvidíme, čo tam treba, alebo čo. Ty vole, kto tu prešiel? To nie je susedové pole, to je naše. Kto tu jazdil po tom poli a sojové boby rozjazdil? Ceul. Myslíš, jak je tam hozená ta vlečka uprostřed cesty? Jo. No, tak... Proč to valí 20 km, co skvělí toto zapnutou tou lištou? No, dobre, tak ja idem asi pozbierať slamo. Ktorú štyrku? Štyrka ne, ta bude na trávu, ne? Ja bych tam nechával trávu stále. Říkam, a štyrka je pole. No, pozri, čo to. Štyrka je pole. Štyrka je to, kde teďka sklízajú, jak tam je... No dobré, ale tu treba ešte pozbierať slamu a taký bordel, to ešte nemôžeš zorať. Je co orať? Na nie ešte, asi. Dobrý, tak ja to zavezu zpátky ten traktor. No ja som to tam tiež chcel švínuť, no blad, ale... som to videl, že to neviem. No a vie niekto, jak funguje tá vlečka na to aditívum? No. Ona si sama dáva. Hlavne procent. Ale musíš to... No ale na čo to vlastne je, tomu nechápem. Myslím, že to zvyšuje ten, ne? Výnos z tý siláže. Keď zbieraš tým siláž, no ale si môžeš zbierať maximálne tak trávu. Ne? Keď to je zbierací no, voz. No jasne, no, tak ti to dělá jakoby... Jak se to jmenuje? Ty nazbíráš trávu a ono to přidává ty aditiva do té trávy, takže máš, bys měl mít procentuálně nevím o kolik. Aha, na siláške to vykydneš, jej? Jo. Ale to musíš koupit nějaký aditivum, lebo já tu mám zásobník, že nula. No musíš koupit já tu podporu, malo dole. Podporu kvasení trávy, už mi tam píšu, no. Aha. Je vůbec něco, s čím můžu pomoct? Víno ze siláše. Já bych chtěl vyhodit toho kombajnéra, ať můžu sjíct tu osmičku. Měl být schopný, počkej.
A co tam je, bot? V tom klasu? Čepka. V tom trionu, že? Jo, v tom trionu. No cool, ale je to... Je to tvoje. Jo. No a tu slámu vlastně můžem sýpat těž rovno do kravina, ne? Tak máme nějaká. No kraviny máme, nemáme kravy. No tak jim nemáme kravy, tak zatím tam doplníš. Nepojde to? No koupím kravy, ne? Tu chvilku vydrží a bez toho. Málo by to jít bez toho, ne? A jině jako vydrží bez tohto, bez jídla, několik dní. Možná pár dní iba. Dělají tam se slami, oni budou robit i vám rybu a močovku. Jeden z toho. No já jsem o chvilku full. 20-30 tisíc litrů... 23 tisíc bude full. Kuže. No dobré, a ty sojové boby, to ještě není vyrastěné, hej? To čo mám? To zajtra. Cool. Aha. A tam dole cez cestu to je asi těž pšenice, ne? Těž. To je 16. A potom máme 16, 4, 3 a toto je asi bez čísla to pole. Viac polí nemáme. A tu jsou sojové... Sojové boby by malo být iba jedno pole, ok. Ten John Deere je něčí nebo můžu používat? Nevím, čo je volné, ber. Já jdem to... Něco na odvážení nebo něco, co bych mohl robit? Nevím, najdi si něco. A potřebujete někdo s čím pomoct? Máte něco? Krátka, co jestli to budeš dávat do siláže? Do siláže, tak musíš zrušit tu silážní jámu a koupit jinou. No, nechceme robit siláž, lebo Davis toho robí balíky, takže to budeme kvasit balíkok asi. Mhm, ok. Akorát, že do kterého kravína mám sypať tu slámu, který budeme využívat, nevím. Lebo jsou tu dva. Ale jdem asi do toho spodného, lebo tento sa, keď sa možno bude predávat, tak se uvidí. Tak ono můžeš využít oba, jeden bude. No veď aj, ale zatiaľ teda to... Asi. Jeden může dělat močůvku, druhý mrvu. To taky funguje, tak. Zkusím to vyložit, či to pohodě. Vyplenka za nula, nebo ne? Koupě. Takže to musím koupit asi to. Fíznu. Jo, tady slavím udělat. Nedám to do kravína zatiaľ, lebo čo? Lebo je to tak. Ano, seník nemáme? Seník? Na skladisko? Koupím na seník? Teda se na seník? A jde to tu, dívaj. Sláma. Jenom balíky se dají uskladnit. Jde mi toto vyložit, pohodě. Aha, teraz tam je nějaké to skladisko od toho kravína. Jo, sláma tam pribúda. Tak já koupím zatiaľ jednu kravu, ne? Uvidíme. Teď koupím jednu kravu a jedného býka. A co můžu to rozmnožovat? No ale počkej, otázka znie, aby jsme to robili poctivo a nekupovali s dovozom. Viděl jsem tam prívez, ale ten je asi iba na koně čistě, ne? Už máš to, je to aj na zvířata? Já myslím, že na, že jenom na koně tamhle. No, teda z něho který Bože, gacík. To jsou za to, že to je tak debilná brána. Kolik máš vry? No dobré, tak jdem. Já jdem mrknout na ten prívěz, co to tam máme. Vlastně však to můžeme pozrieť sem, ne? Vlastně na položky a ty někde ten prívěz. Preprava zvierat. Koně asi. Keď to je iba ikona koni, tak iba koně, ne? Mhm. Počkej, tam malo být aj iný prívěz na zvierata. No vlastníme asi iba ten. Je to iba to. Preprava zvierat vlastníme iba ten. A já bych jako kľudne vymenil ten na koně na niečo za kravy. Preprava zvierat, je to niečo lacnejšie? To je čo?
Tu tiež kone iba. Toto, ale to už stojí 25 tisíc. Ale 6 kráv, ja bych to zobral, ja bych to zobral. Lízneme to. A toto predám, toto odnesiem, tento na kone. Alebo ho nechám. Budeme riešiť aj kone? Ale asi nie teraz, nie? No kone akože dosť robia, keď ich toto urobíš, keď ich budeš mať dlho. Keď ho budeš mať na maximum tak nejakých 50 tisíc, 7. No dobre, tak ale zač... ich musíš trénovať, musíš na nej jazdiť, keď tak sa mi to... Dobre, zatiaľ prenajímam toto, uvidíme, keď tak, tak sa to predá. Ja teda idem pre tú onu. Odstavujem tu baliaci voz, takže kto nemá čo robiť, môže ísť nakladať slamu. A ja idem pre tie kravy. Čo to mám za traktor? 78, to mám ten svoj, dobrý, parádny. Jedu. Koně času na salámu. Jedno. Potom ich nemusíš trénovať, keď idú na salámu, ne? Dobrý, niekto plný kombajn má nebo nieco? Čím pomôcť? To ne, no, svalovinu nechceš, maser. No tak môžeš slamo izbierať, toto nám budeš tu. Jo? Jo, udiať seba. Toto je zakázka, čo sa tu robí? No, zapni si za tú tvoju motorovú dvojkolku tú vlečku a môžeš slamo nakladať. Tak to samozrejme pojedu iným traktorem nakladať, že jo? Dun, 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 dun. Bo ono to ani nemá vlečku, ten traktor. To mi jenom, počkej, ja sa pýdam, co to má za nástroj. A vlastne my teraz musíme rovno všetko orať, vápniť všetko, keďže je zapnuté aj oranie, nie? Záleží na plodinách, ne? Johnny, jasné, príď. Čubo, nejaký traktor prenajať a dem. To má pruh, má to kultivátor. A ešte niečo tam má. No. Ty ideš prečo, Ferry? Hnojivo. Hnojivo? Zobral som zákazku za 30 litrov. Jaj tak, ty robíš zákazku. No, dáme sa nie zrobiť. Aha. Hnoj? Ja iba sa rabnem peniaze. Je niekto voľný, taťka? Ale co s tou pšenicí, keď nemáme slepice? No, tak do sila asi zatiaľ, ne? Lebo... Ale, takže ten môj traktúrek má sečku. Okej. Okay. Ja idem teda a... pre tie kravy. Ešte k tomu a to ešte... Pluch a... Ja si daj idem... Vyplivni ten zbytek, co máš. Na to zajdu odvést. No. Kaj sa nakupujú kravy? To mám niekde ako tuto cúvnuť. Takže ako... A tu sa kupujú kravy asi a tu... Kraus ohrady pro zvířata, co? Je tu niekde zbierač na... No co je to to? No ale teda dobré, takže ja tu asi mám cúvnuť nebo co? A k tomu teda... Ja keď pôjdeš cez to druhé, to ti hodí rovno do kravína. A kde sa nakladá? A nakladať sa nakladajú asi tu, ne? Aby mi to naložilo do vlečky. Aj dve návodní, ne? Tušen, dve místa. Ja to tu skúsim nejako cúvnuť. Neviem, či to má byť takto.
otevřít nabídku zvírat, jo, teď. No a čo kupujeme teda? Chceli jste jedného býka, ne? Švýcarský hnědý, co to je, ty vole, to stojí 1501. Vy znáte sa v tých tuto rasách, alebo čo to je? Vem tu švýcarskou, nebo jak je to tam? Švýcarský hnedý, ale čo je bík a čo je to, ty vole? Počkej, tady nejsou rozlišený, ne? Jestli bík, kráva. Je to jedno. Je to jedno, aha, tak... akurát, že sú iný vek majú, tak neviem. Mláďata a starý. Jedno je tele a pak jsou dorostanci a pak jsou starý, ne? Tak to je věk, že nula. Nejlepší by bylo asi těch 8 měsíců, ne? Osm. To těsně před. Tak ten stret, jo? Věk 12 měsíců, 12 měsíců to je stret. Mm-hmm. Dobře, vybrat. OK, a zoberiem teda dvě. Zatiaľ? Mhm. Začiť. 2200, koupit. Vyšla ta koupená. Sú tam? Jo, sú tam. Na predku. Go, jedem. A budú sa nám teraz množiť, keď to? No, to je to. Ne, lebo to, lebo niektoré sú asi iba, ja neviem, jak tu funguje zvieratá absolútne vôbec. No keď sa už zaspajú, tak už mi z toho môžu robiť. Žersejky sú na mlieko? Veku, no, kde už sa môžu rozmnožovať a... Ale tam je napísané, že puberta a keď to zmizne, tak už môžu... Ale či nepotrebuješ nejaké špeci plemeno na to, aby sa to, vieš, množilo? Tam je rozdíl, myslím, že akorát něco je na maso a něco je na mlíko, ne? Aha. Jenom co tam píše, podle mě typy kravu. Tak máš dvě kravy zaručeně se množit budu, Johnny? Tak to není bík, hovorili mi, že to není bík. Aby to bylo family friendly hra. Teď to funguje tak, že když mají dvě zvířata asi spokojený, tak mají malý. A jako mě nevím, jak to říct. Aha. Minus 5 euro na výplaty, také výplaty sa mi páčia. 5? 5 euro. Super. Vádzne. No, vyložíme krávy. Ale v nich po si nezabí. Pozrieme čo to, pozrieme čo potrebujú. A teda sila, ty vole, to už sú 3 hodiny po obede, hoši. Ten čas letí na tú desinu, makat, makat, až si to stíha. Nazdar, Patres. Ja je, čau, co tu? Jo. Kdo kolem tebe jede asi teďka? Ty si plnej? Ja řadě Karlo s vlečkami. Ty už si plnej? Tu nemám vlečku. Nie, 56. Kam idem? Aha, tu. Kráví. Hned se hodím za tebe a hned ti to půjdu pozbírat za prdelu. Zbytočné, tak teraz... po ceste potratím další. Teraz kde sa vykladajú kravy? Vnútri? Normálne, že to? Alebo... Na tý značné tlapky by tam mělo byť. Tak ne. Je niekto bol nají? Říkej, že brzdíš. No, chvilku. Já počuji, že cúvám mě. Asi to. Já mám stlumený zvuky motoru. Jo. Jaj. Tu, to tady, rozně tady. Žve. Tudy. Lagy, jej. Tě jsem dostal. A potom nevím cúvať. Vyložím to asi rovno. Hele, tak já ti tu tady nechám to, ty vlečky, než jenom to. Otvoj a můžeš... A někdo něco chtěl? Ferry nebo někdo? Dá se to nějakože vyložit? Čo to? Jsi něco chtěl, nebo? Já jsem chtěl. Přesunout do přepravní společnosti tu řepku. Já už jsem to spravil.
Plný vozek, paráda, děkuji. Dobré, máme krávy. Prvé dvě. Kde jsou, tam je. Čau. Měř tě zažere. Kde máš sestru? Viděl jsi tu druhou? Ty jsi tu viděl nějakého druhého? Ta druhá tu není, takže keď koupíš dvě, asi vizuálně máš iba jednu. Ne, musí tam být dvě. Tu je. Tu je, už žere trávu. Ok, cool. Dobre, takže zvířata, čo potrebujú teraz? Zdraví nula. Ok, takže sú na umretie. Majú tam teda čo krmivo. Ježiš, to musíme miešať. Musí mať ceno, oh my god. Ale môžu mať aj trošku trávy, ne? Či? Cenu môžu dovesť, teďka som pozbíral. No, a Michacivus nemáš? Budu plnej. Je tam Michacivus. Je tam? Mhm. Je tam, hej. Ale potrebujeme... To som ti hovoril, že na to potrebuješ tú krmnú dávku. Ale Vangem máš seno alebo slamu? Počkej. Slamu má. Na štyrce se sklízať, jo, to bude slama asi. No, ne, my potrebujeme seno. Aha. Tak kúpime. Čaké plažíky, takže pohodu. Ja sa skrém. Kurde, lagy blbe. Tak to ja pôjdem nakúpiť asi seno, nejaké balíky sena? Kupzo, tvár, bo... Tým pádom potrebujú aj travu, tak aj to tam môžeme hodiť. Nebaliť no, to dá si nejaké balíky nezabaliť, no, teda to. Ale nehádzať to rovno dnu, musíme to namiešať v tom, ne? Mhm. Ja si teda beriem toto. Nech nám chat napíše pomer, ja si to nepamätám. No, ja neviem, myslím, že by to malo ukázať, nekde to. Myslím, že to je dvakrát seno, dvakrát balíky sena. Lebo... Nie, vieš, že v 19 to je tak inakšie. Dvakrát seno, jeden balík slamy a sa to cíľaš. Aspoň to tak malo byť, neviem. No, uvidíme. 442, neviem. Zoberiem asi tie dva balíky, oné. Ten pomer v napovedi nepíše. Dva balíky sena, travu máme. Cíľaš bude, keď sa to vykvasí. A jdem. Staré oba, nazdár. Zemědělci, pořádně to pohnojte, no hnojíme to z každé strany. Od rána. Co se dá, to poserieme. No. Tum, tum, tum. Sila 40 ceno, 10, teda asi tráva. Hej, ten traktor je zničený skoro, ten který mi růl. To všetky jsou skoro zničené. To je ten start tu, na, tu už máš použitou techniku, všetko. Ale neopravovat. Nemáme okay. Peniaze. Dobrý, zatiaľ. Dobrý, co s tím slavom, co vezu, to prodat? Ne, můžeš to krávám vysypat. Ale bacha, ktorý kravín, ten, čo je bližšie k hlavnej říkali, ceste. Že potrebujete senu, ne slávu? Ale ne? Aj slávu potrebujú, ale na krmenie potrebujú o to. Sláma ide na podstielku, aby bol hnoj. Okej. Okay. Nalíte spať. No. Cool, tu by mal byť nakladáč. Jo, je tu, dobré. Takže, koupit. Balíky. Sena, hranatý balík, to je asi jedno, ne? Neviem, aký to valcový. No počkaj, ale to budú mať iné litre, ne? Rozdiel. Ale to si budem byli chvíľa, kdy som nepoznal ani senu od slám, ani senu od 4,5 kubíka má valcový a 8 kubíkov. Tak asi kúpim valcové, nie? Lepšie, aby sa to dalo dávkovať. Tak tie zoberiem 4 potom. Máme to veľa. Čo za to chcú? 1000! Čo? 2,5 tisíca za 4 balíky sena? Ne, zoberieme 2. 1800, matka zem.
koupit, ty vole. No dobré, na začátek, ale... To není dobrý. Kupovat krmivo, prerobíme a gatě. Na nakovičku, asi jenom rekonektu, jo? Mm-hmm. Doufám, že to s tím naložím, člověče. Naložíš, ty to funkují na to. No, ne, asi ne. Ne? Napíchnout to nejde na klasické vidly. 19 to vyšlo. Přiležitě nejsou ty bezkolizní vidla. Kdyby jsem to o něco zasekol, možno by jsem to podbral. Dám o ten vysokozdvižný vozík. Na farbě máme aj ty jihly. No, ale já jsem v obchodě. Ne. Ty máš daleko. No vůbec, že ne. Já si tu poradím. Aha, to oblíbené balíky z toho z My Summer Car, ne, tam to byl pohrod. Gacek, pětě bolusů, jsou tě bydlí. Kde? Tam prý těch balíků. Ty, To je dekorácia, ne? Dekorácia? Myslíš? Kde vidíš vidli? Tam jako byly balíky. Ty je s trávou a s slamou. No tam, kde si bol, hento, medzi tými balíkmi, ale to je asi dekorácia. To vyzerá jak dekorácia iba, no. Nič. Lebo ja tu ani z tohoto asi, ja viem to odpoveď, takže skúsiť to môžem. A ne, ide to, máš pravdu. No, super. Díkeš. Takže tu si môžeš meniť, není to naše, ale môžeme si meniť. Však ako jak u správneho predajcu, ne? Správne, áno. Či to hočeš požičať a ukradneť. No akurát, že to nejde napichnúť. Čo to je za pseno? Musím napichnúť z boku? Ste nemohli dělat moje štvercové balíky? No myslím, že keď máš stroj na kruhové, tak si nemôžeš vyberať aké. Jakub, jak si na tom? Vole, čo to je za neprepichnutelné seno? 30%. Mne ty balíky nejdu napichnúť, čo to je? To? What the... Ta farma je tak velká, že už se tu ani neorientuju. Ty balíky mi nejdu napichnúť, vůbec. Ať dojeď tu lajnu a se tam postavím já. Se na to vyseriem. Tady jenom zkušel ten můj traktor. No mi ty balíky normálně nejdu napichnout, neprejdu cestou vidle. To je boj s balíkem se na... No tak vidíš to. Nevím, či to má automatické nakladání ten tablečka. Můžeme zkusit, ale kdo tu odtěl dostane ty balíky? The fuck toto. Vlečka. Já hledám, kaj se vykládá. Ty vole. Nevidím tu nic. Teď jste očkej toto. Trošku jsem chytl. Kde se vykládá ta sláma? Počkaj. Pravo, dole. Doma, Zektor. Davy. Hey. Ja? Davy, stoj. Jsem zbíral... Ideš já tam pred... zajedu. Já jedu pro vidle. No, ale nakladač si zapni. Ale vieš čo, musíš zobrať ani nevidle. Mne ty balíky normálně nejdu napichnúť, ale je tu... Nemáme tu tie oné, tie to... Tie objímačky balíkov. Dar. No možno keď zoberieš ty vidle, tak by to šlo, no. Ja to vyskúšam.
No, já tam skočím ty vole, zkusím ho těla vytáhnout, ale... Boha jeho té roboty zase s balíkmi. Nic z toho mi nešlo nabrat. Absolutně nic. Z čeho? No to je z toho, na co čučíš. A ty jsi to zkoušel kde? Zkoušel jsem to. S tím John Deerem. What? Ale to na ten John Deere to nejde, i když má přední ten. Tak ono tam jsou ještě také vidle na balíky speciálně, na ty bugaté. Čo vím? No já vím, no, ale nebudem to kupovat asi kvůli dvou balíkom, vě. Ale zapichnu to do... No nič, přijde Davy a zkusí to. Já to můžem odpojit toto. Nebo to je na hovno. Stará jehoba. Obědíček, já pojdem těž za chvilku, ještě trošku po... Poriešim věci, ale asi pojdem těž. Pojdeš? Žaludok si už pýta svoje. Já jsem teďka prázdný. No to je tam, čo sa hnojí, len som kúpil 4 prepravky a zjavne málo. No to žere. Líba. Tak ono zase záleží, aké tam je ta pôda. No, David, dúfam, že to pôjde, lebo nechom prdeli. Lebo absolútne tomu nechápem. Či sú to blbé vidly od toho nakladaču, ale môžem to pozrieť. Nie sú rozbité? To je vlastne... Nemyslím si, že by boli to... To je kolový nakladáč, toto? Asi ne. Kolový nakladáč, také vidle tu ani nesú. Aha, to není kolový nakladáč, to bude teleskopický, ne? Tento. Tu, tento tu. No to máš ten teleskopický. No a sú to akože vidly na balíky, ale ako nie sú to vidly na balíky. Jo, tam máš tie také tie s tými kliešťami. No dobré, ale to nebudem kupovať ako, lebo oni tu majú ako v tom obchode to. Máš to, Davy? No. Myslím, že Davy mu to šlo napichnúť už, no. Zajímavé. Neviem, s tými ich vidlami to nešlo. Objedeš to ešte jednou, Patras? Ja mám 35%, iba. Potom kolik? 35. No, okej. Okay. To by to naše, na celé pole. To je zásobník. Dúfam. Šuk, šuk. Ale už mám málo paliva. Už mi svietí červené. No, natankovať. Alebo objednať do pumpy nejakých 1000 litrov. Viac ne. Šetríme. Nie je to ekomod? Že ti ani ne to. Že ti ani nedovezu, inak. Levi. No, uvidíš, vyzkouši, jestli ti to půjde, nepůjde. Něže budem, něže zastavím, se tě půjde. Ježiš, cúvanie s lečkami, to je porod. A to bys měl dát, ne? To žere tolik potom. Hej, keď jsem začínal, tam mal asi... Nie, pod čtvrt nádrže, možno? No. Kde by som našiel predajňu hnojiva? Tu, kde jsme, myslím, v obchode. Buď no, která... v obchode je jako palety, ale chcel jsem, že či se nám není nějaká normálna predaj, tak by mi to nasypu. Akorát na to asi pozerám, lebo tu je, myslím, tu nakoupíš přesně do tohoto, mali by tu predávat aj hnojivo. Aha, okej. Okay. Tu. Pristavíš sem a oni ti to nasypu, přesně koľko, aspoň myslím, tak jsem to nejako neskúšal. Dobře, Davy, máme, díkes. Takže poseno iba za zetorom a s nakladačom. A vůbec poseno se chodí nebude, ty vole, ty drahé jak svině. Mali bychom si pohnout, aby nám nechcipli krávy, ty vole, lebo máme čas na 10. Tak to je na jedničku zatím, ne? Když jsme tady. Co to? Ještě máš dole. No, tak toho daj. Že daj to na jednotku, keď jsme tu. No tak počkej, já nemám asi práva na to.
Počkej, já to hodím. Noel. Pa. Zemědělec kupuje seno, ostrodan, musím na začátku, nemáme, lebo všetku trávu jsme pobalili. Na siláš. Jsme byli frišní až moc. To a není zakázka na trávu, na balíkování? Na seno by si musel mať presne, ak by sme, ale neviem, nepozeral som zakázky. Je tam na siláš. Tak siláš už máme vlastnú, už siláš do stropes, vieš, ale seno bol problém. No nemáme to, jak zabalit, teda nemáme čím. Není tu foliovačka? Nevím. No. Na širostu. Ale keď máš na... 21 tisíc, no to je to, jak keby som palety kúpil, není to lacnejšie. Keď máš na balíkování, tak nějakou trávu necháš na poli a... Rovno můžeme jít tu další polisky, že? Či to naložíme do silážnej jamy? Jo, ne? Ty balíky, co tam máme, dá se to roztrhat, ne? Ten balík, či nedá? Dá. No ale není tady ten mod na to... Global něco, ten mod to vyrobiť. Global... No, já jdem pozrieť, či nemáme foliovačku, lebo... Mně se zdá, že když startuješ sem... Mám jít tady tu 16 z freezet? Těž? Čo? Pšenicu, jasné, čo je naše, všetko musí jít dole. Akorát chci zajít asi natankovat, ne? No, je čerpačka. Je na farme někde? U nás jedině, kde by se koupilo tisíc. Ale či tam je něco? Tak ne, nemáme. Mhm. Tak já tam na tanku za tisíc. Tak David, čo, ideme naložit ty balíky, hodíme to do silážnej jamy, niečo a niečo necháme na trávu? No, možná tam budeš nechat. No, tak já už jsem tady s vidlema, jdu to nakládat. A idem s vlečkou k tebe. Čo? Mně to jede 28. Mně to ukázalo, že 60. Když to asi nechám Pracovník a přestal pracovat. No, chceli jsme urobiť mix pre kravy, ale nemáme siláš, takže nemůžeme zatiaľ. Lebo nemáme jak zabaliť balíky. Myslel jsem si, že tu je foliovačka, ale není tu. Carlos, kdo jde? Kdo jde prvý? Kdo jde prvý? Já to neubrzdím. Tak vole. Tohle tam tu lištovou herbu. Já to nerozbehnem teraz. A keď dupnu na brzdu, tak se mi to začne kroutit. Jak ti to postavit, Davy? Tak nějak? No, tak nějak. Mo to vidlo tady mám. Ty vole, a ty věci, co jsou hozený ve šrotu, ty nepoužíváte? Které ve šrotu? No já nevím, je tam traktor, je tam pick-up a tuším, že tam je i ten Fangemův rádoby ten no, věc. Fangemovo, jak to je... Feri už tady s ním tancuje? Jeď baby, jeď Feri, no, to dáš. Dobře ty. Tan. Je tam no. A koliko je to pobalené, 5500. No, škoda, myslel jsem si, že foliovačku máme, ale nevadí. Která hala byla posraná, alebo která silážná jama je posraná? Ta velká. Ta velká, idem pozrieť, která je to. Lebo teda tady netka, co je ukrav tam? Tady ta. Já to nič. Počkej. Ta s tým prístrežkom? Bude nám stačit 1000 litrov. Vidíš stream, Carlos? Alebo si tu někde? No, tady ta. Co u ní stojíš? Neseš. Tato tu, hej? OK. Nevím, jestli tahle nebo ta vedle, ale oni jsou obě dvě stejný, takže si myslím, že obě. Jaj, aha, tak. Ale toto... Toto je potom čo? Toto je mrva. Aha, to je hnůj. OK. Ale jsou tu vzadu ještě silážné jamy, ne? Ne, myslím, že ne. Tam už je jenom... Tady jsou... Co to je? To jsou ovce?
Asi ne, prasata. Tady nic. Jo, tu vzadu, něco, no. Tu vzadu, silážnu jami ještě. A pak se dá ještě koupit za 0 biopenka. To teda ne, vyzerá tak silážnu jama, ne? No, my jsme tady v tom skladovali balíky na seno a tak, no ale tak může to být i asi jako silážní ukáž. Ne. To je iba sklad? Jenom sklad, tady to nepíše. Když jsou otevřený vratka, nemůžou krávy utéct? By to psalo nula na to. Já se ptám, já to neznám, jak to... Ne, ne. No. Takže musíme predat ty haly a koupit nějaké, co fungují, ano? Mhm. What? Ona jako funguje, ale už to z toho nevybereš. A vůbec? Vůbec nic? Mhm. Ona ti to odkryje jenom nějakou část a zbytek nejde. Ne, ona ta hala funguje. Já jsem byl na jednom serveru a oni to odkryli tak, že tam do toho najeli lžíci s traktorem. A tak se to odkrylo celé. Jo. To jste tady v 19, tak. Ne, to se odkryje pomalý sám kusek v kusku. Tak to zkusíme teda? Ne, lebo nerad by som to tu menil, teda, keď to... Vypadá to nádherně na to, aby se to měnilo. O, by to... Kus tam nasypat trochu a uvidíš, no. Aby jsme nepřišli o všechno. Ksabro, ty vole, ksabro. Tak ty v té hale nebudeš, že zaměstnaný z měsíce. No, tak jestli chceš skraf udělat rovnou bifteky, tak budu. Dobré, potom zkontrolujte zaměstnance na devíně, Hanoi. Devi, tak naložíš jeden balík a zkusíme to hodit tam. Jo, já jsem šel pro závážky, protože to se překvapilo ten tak. Aha. Vy to máte v balíku? My to máme v balíku, no ale tak to jde rozrezat, ne ten balík. No, na to potřebuješ mod. To musí být mod? To není original fré? Ne, to je cut něco. What the fuck? Jo, yeah, kut balík. Kut balík. No, tak to jsme v prdeli teraz, teraz musíme koupit foliovačku tím pádem. Jo. Ale po prýmí mod. No tak nevím, dohodníme se, čo a jak. Tak si dáme pick-up a dáme fotbal s balíkama. Čo Noel? Mod přijde lakší. Lakší přijde mod? Tak si dáme teda restart. To je hovado. Ale je otočený. No já taky málem. No, a to bez seru. Tě skoro vyletěl na bok. Aj, tak já jsem myslel, že ty balíky jdu rezervat v tomto. Preto jsem se pýtal, či jde rozobrat na začátku ten balík, ale asi jsme prdeli. Tím pádem musíme foliovačku a takže tak, jo. Počkaj, a nejde náhodou z toho mixovacího vozu vyložit, keď tam něco hodíš, lebo ona ten balík vie roztrhat na trávu, ne? Jo, to jo, to jo. A keď z toho vyložím, tak to bude tráva, ne? Hej, hej. Tak to zkusím? To by šlo možno. Můžem ti to donést, keď chceš. Jsi tam pri tom voze? Mm-hmm. Tak zkusím prísť sem. Páne Bože, Ksabro. Potřebuji pomoc? Ne, nepotřebuješ, zostaneš tak, jak si. Na veky. Díky, Davy. Ne, necháme ho tam. Nech ho tam. Já vám převracím balíky, aby se dal jenom má nabrat. Akorát teď jsem přibrzdil a to jsem neměl dělat. Ježíme si vyberám cesty, ty kles. Úzké. Tam jsem ti ještě tak poslal ten mod, jo? No jo. Ale zkusíme to cez ten mixovací voz, to by možno šlo. Jo, já jenom, že jsem ho měl tady to, tak jsem ho poslal rovnou. No Noelovi. Keď to teda Ferry doveze. Ferry? Jo, pracujem na tom. Cool. Patres, na který si jel pole? 14? 16. 16? Mhm. To cez úzké cesty, co bojím, že to třeba zaseknem. Takže zabludím ti, hovorím. 16, kde je 16? To je... pod náma. Okay. Pálíš naftu? Jo. Chlastá naftu. Já se hejbu. Milimetr po milimetru, ale hejbu se i s tím balíkem. Dobre, zkus mu tam Davy hodit jeden balík a pojďme to zkusit. Vyložit do té haly. Já jeden naberu tady někdo. Máte někdo vidle? Na traktoru? Dave má, no. A Xabraxis má pick-up na balíku. Tiež si myslel, že má vidle a nemá. Mám vidle.
Na náraz. Ne, vidla je, ale vnútri v aute. Ale dvojitá. No a motika se ozvala. No a pomoď skúsiť Ferry, či to pôjde vyložiť do tej haly. Fangiem de obed a ja pôjdem obed za chvíľočku, banda. Čura. Ja tiež pôjdem, ale preč? Balík není pod povolen, či čo tam bolo napísané? Môžeš na balík problém. Ale... Eď Ferry? No. Skúsim, ale to nejak nerozobralo moc. Ďakujem. Nie, to je nejaký skrutý. Poškrábal pod bradičkou hezky. Vidíš, i ten balík som otočil tak, jak má bejt. Jsem nejlepší. Díky. Ja co? To musíš si koupit stroj, čo je 29 000 v obchode. Celkom prvý. Čo ti roztrhá ten balík? Hej, to je myslím, že on. A teraz to už toho nejde vysypať, keď to je raz dnu? Zobral. Ale veď tie mixovacie balík, veď tie mixovacie vozy vedeli roztrhať balíky. Ale môže stroj utáhu. Hej, dobro, vydrž chvíli. Tady. Jo. Či do neho sa môže plísť štrojavára? Počkej. No nejde s tým nič robiť. Ne, tohle ne. Tráva tam je, áno, môžeš mixovať. Dávaš tam trávu, siláš, seno a ešte nejaká prímes tam ide, keď tak. On to vôbec nebere, vôbec mi to neukazuje, že by som to mal pridané v tej vulečke. Ježišmarja, mi nevrav, že to treba roztrhať na balíky. Dokáž. Do tej vulečky nejde tráva. Vydrž. To je Carlos, ale to potrebuje. Skúm dať to... závaží, co mám vzadu. Tak to sa pozrieť dnútra. Ja idem off. Tak počkaj, ja musím prehodiť bytle na tom. Ja to vidím zvonku tuto, miechani. Miechani! Myslíš, že to tím nepôjde? No tam je... To neviem, to je možná široké. No. Nie, tá vlička nepodporuje trávu, iba seno. Tam môže ísť. Seno iba. Je to ako paleta, to funguje. No nemele to, nemele to. Nemel. No ide, ja musím pro vidle. Okej. Okay. Kontroly. No tam v tých výkonách, kde je tá tráva a seno, to, to sa popletie, že ktoré je ktoré. Ha. Jak je toto možné? To je ikonka sláma a tráva? Ne. To, nie, to sláma nejde do mixéru. Ide. Ale tráva by měla jít do mixéru. Nejde. A tráva i sláma vznikne krmná směsna. Zo sena a z slámy. A siláže urobíš. A proč to chcete dostat z balíků? No lebo to potřebujeme dát do siláže, do silážné jamy. To je jediné ten moc, co jsem posílal. No bubák, seno, siláž, seno je blbost, seno, siláž. A... ten balík tam nejde do té siláže? Čak. Zkoušeli jste ho tam dát, protože jako když ho hodíš třeba ovcím nebo tohle, jak se to taky rozebere. No zoberie to, jako ten jeden balík můžeme zatím hodit krávám, možno jim to přidá jakože trávu, zatím nech mají čo jest. No keby si to hodil do vlečky, do tejto, tak ti to hneď urobí z toho, akoby... No ale my sme tam hodili balík siláže, ale či vlastne trávy, ale neberie to. No, ja myslím, že tá prvá ikona to je tráva. Nie, to je seno. Seno, tráva siláž. Tráva je tmavá, seno je taký svetlejší. Ono to tak pletie, tie ikony. No, a tým pádom to spodné to je sláma, hej, že to ide, lebo ja som myslel, že to spodné je seno, horné je tráva a stredné je siláž. A skoro som zabil moje latička. Nevadí. No tak nič, Davy musíš... Jo. Davy, musíš mi to vybrať z tej vlečky, tým pádom to nejde. Prebrať vlečku, jednoducho. Jo, tak kurku. To tam nalož k Sabrovi. Počkej, do pick-upu, jo? Jo. Tak už jedu, já jsem koukal tady na to. A treba krávám hodit aspoň jeden balík, lebo já nech neskapu pri sámbou. Mhm. Jedu, hned jsem tam. A co? Kde? Myslel jsem, že toto. A vyhoď to prosím tě někde. Pojde, já ti tam souhnu. Co to máš? Kde jsi to ukradl? To je závaží moje. Ježišmária, tak také auto, čo k tomu potrebuješ 80 věcí, aby to vůbec išlo? Ne, už ti krade palety, teda panely. No jasně, dejme, pěkně. Jsi to nadhodil jak palačinku a zase chytil. Ono, jak to se to zatíží ten vlek,
tak to funguje jako závaží, víš? Já jsem si vzal závaží kvůli třeba sekačce nebo tak. No cool. Takže já jdu na tu 16. Dobrý, já to hodně tam. Počkej, a keď zoberiem okay. ten krmný voz tam, nezoberie si to ten balík trávy, tráva? Sorry. Jaj. Aby sme to nemuseli vykladať teda. Do kravy to normálne zoberie ten balík. A takže... Počkej, kaj mi, daj mi! Jebole. Gato si skoro stříknul. Skoro, no. Teď mi to spadlo, ty vole. Prej, skoro. Kde jsem já, ty vole? Tady. No pojď, Savro. Kam? Na bejsku. Jo, vzal si to, vzal si to. Jo, cool. Na bejsku. Na bejsku. No mají trávu, 5000 litrov trávy, tak se to jako neskapu, ne? Teda za svou chvilku. No a něco jim vydrží, to jim vydrží na nějakou dlouho. Tak ale počkaj, my jim potřebujeme dať extra trávu, extra seno. To najlepšie im dávať to... A potom ešte krvnú dávku. No ale potrebujú aj to. Ha. Nie, no keď im dáš smiešnú krvnú dávku, tak dáš takto 100% produkciu. Aha. Teraz produkciu nemáme žiadnu, okej, okay. Nejak ako z čoho? Slunko sa otvára, no. Okej, kudy sa jedem? No dobre teda, tak dobre, kravy majú teda aspoň jeden balík, neumrú od hladu. Vodu neviem, či majú, ty vole, pozeral som. Je tu nie, voda? Netreba im. Netreba tu vodu? Ty vole! To nie je, na to bol mod v 19-ke, alebo ako? Nie. Vodu už majú väčšina tých kravinov samostatne urobenú v 22-ke. A no, že to nepotrebuješ voziť, tak to je aké hlúpe. Ako, na čo to hrám, aby to všetko bolo automatické. To potom nech mi to už dáva iba peniaze na účet. Iba tá prvá ohrada potrebuje vodu, kde musíš im doplňať. Kde, ktorá prvá ohrada? No čo, ako v tom obchode, čo máš, keď si kúpuješ tú budovu pre kravy, tak úplne prvá. Aha. Tak tam im musíš doplňať. To je hlúposť, každá jedna by mala doplňať vodu. No nič, nevadí, dobre teda. Jak tady funguje ten tempomat, teda? Trojku. No trojka je naplno. No. A jednotka, dvojka zmeníš rýchlosť. Mhm. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 a R. Ale to je 4. Na každej páke je to tak nakreslené. No, Davy, otvorím ti. Ale neprodám jednou tuhle pšenice. Ať mám nejaký prachy. Že čo chceš predávať? Pšenice, ať mám nejakú prachy. No, pšenicu nepotrebujeme, lebo ne. Len neviem, kedy je najlepšia cena, počkaj. Hele, čtyři vlečky jsem odvez do Sila. Tak dvě, že bych teďka prodal aspoň. Sláma, seno. Pšenica, ceny. Vývoj ceny. Je čo? Je srpen, ne teraz? No, cena je nejhorší momentálně, jaká ale může být. Aj. Já bych počkal. OK. Keď nepotrebujeme teda surne peniaze, nepotrebujeme. Svoj webo by sa môže potom predať zajtra, keď sa odbí skvízať. No. Teda tak. Dobre, banda, ja tuto ukončujem stream, lebo musím sa ísť nájsť, koľko už je, už je pol druhé zloče. Ale server bude bežať, či? Server, ale... Euro 10 kvôli tomuto. Server pobeží, ale streamy teda vypínam a keď tak bude sa pokračovať potom, ale idem zatiaľ obed. Majte sa krásne ľudia, zdar chalani, díky za hru zatím, pokračujem dál. Čau. Čau. Ja to uložím a nebojí tam ten mod.